Ve čtvrtek 5. ledna se uskutečnilo v sále Městské dvorany ve Smiřicích slavnostní zahájení 6. ročníku fotbalového turnaje Firem v Sálové Kopané s názvem Jaroměřská Tropical Fajnliga Firem. Tohoto slavnostního večera se zúčastnilo na 100 významných hostů, ředitelé, majitelé a hráči firem. Mezi nimi nechyběl například starosta města Jaroměře inženýr Jiří Klepsa, předseda výkonného výboru Královéhradeckého kraje pan Václav Andrejs a Ladislav Brož, předseda trenérsko-metodické komise Královéhradeckého fotbalového svazu, nebo ředitel závodu Kimberly Clark pan Tony McNally a další významní hosté. V letošním ročníku došlo poprvé v historii k rozdělení na první a druhou ligu. Slavnostní rozlosování pak provedli zástupci všech týmů, kteří si vylosovali týmové číslo, které dané týmy rozdělilo do předem nachystaného herního klíče. Tady jsou účastníci 6. ročníku Tropical Fineligy Firem. Prost, orientační systémy. Rudolf Polák. Bílá Elektra. B plus je Rodos. Autoprofi Matějovský, CZ Plachetka, Gastro Lucie, Kimberly Clark, PP Pohony, Kamil Mach, Global, Hit Radio Magic, Profi Market, PL Service, VT Domy, Juta AS. Přeju jim, aby rozhodčí byli úplně v klidu, přeju jim, aby týmy byly v klidu, aby se v první řadě hrálo fair play, tak jako se hrálo doposud. A já prostě pevně věřím tomu, že prostě šestka bude znamenat to, že přijde zase sedmička. Když vidím, kolik je tady sponzorů a partnerů tohoto turnaje, tak o ten turnaj vůbec nemám strach. A jako člen výkonného výboru můžu vznést na výkonném výboru námět, jestli bychom se neměli zabývat podporou i tohoto turnaje. Pro mě je Fine League je velmi hodný pro týmové práce a já myslím, že to je velmi dobrá reprezentace pro naše okres. Souhlasí s tím, že bude první a druhá liga a že se bude postupovat a sestupovat z pozice kvality fotbalu? Já si myslím, že to je určitě dobře, protože to zvýší soutěživost a budou spoluhrát týmy, které nějakým způsobem tu výkonnost mají přibližně shodnou a myslím si, že to bude i víc bavit.